Byt, který vám chci dnes představit, se nachází v Brozánkách, co by kamenem dohodil od města Mělník a zhruba 20 minut jízdy z pražských Letňan. Jedná se o krásně zrekonstruované 2+KK v uzavřeném areálu s privátním parkovacím stáním. Tak pojďme na to. Veškeré informace o tomto bytě naleznete na www.prodejbytubrozanky.cz a pokud hledáte něco podobného, tak se přijďte přesvědčit sami. Budu se na vás těšit.